Dobrý den, jmenuji se Michal Mádle a mám 20leté zkušenosti v ekonomice a ve financích. Dneska vám ukážu, jak za peníze EU získáte zaměstnance. Jak si můžete nechat proplatit zaměstnance za peníze EU. Dneska vás seznámím se službou, kterou nabízí web www.dotacenazaměstnance.cz. Představte si, že vaše podnikání volá po rozšíření. Je jedno, zda jste OSVČ či malá společnost. Prostě byste toho zvládali víc, cítíte, že toho můžete dělat mnohem víc, ale jediný, co vám skutečně chybí, je další zaměstnanec. No, ale kde na něj vzít? Protože další zaměstnanec, to jsou náklady. A přitom je řešení tak jednoduchý. EU rozdává peníze. Skutečně. Každý, kdo má IČO, dnes může získat zaměstnance, kterého EU buď částečně, anebo dokonce úplně proplatí. Znamená to příjem několik desítek až stovek tisíc korun do vaší pokladny na mzdové náklady. Vy můžete získat zaměstnance a EU vám proplatí veškeré mzdové náklady. No a jak na to? Úřady dneska školí spoustu lidí v různých programech a to je vždycky podmínkou, aby absolvovali programy. A tito lidé, to jsou vaši budoucí zaměstnanci, vám přinášejí do vaší společnosti, dá se tak obrazně říci, batohu na zádech, spoustu peněz. V podstatě se dá jednoduše říci, že někdo absolvuje program, vy ho zaměstnáte a ten zaměstnanec vám přinese sám na sebe peníze. Takhle je to zatím docela jednoduchý. Dokonce vám může přinést peníze i na to, že ho zaučíte a zapracujete. Pořád se bavíme o tom, že na mzdových nákladech můžete získat několik desítek až set tisíc korun. Takže ono to celé nakonec vypadá docela idylicky. Mám pravdu? Takže v čem je ten zakopaný pes? No právě v těch úřadech. Určitě každý z vás někdy absolvoval nějaký dlouhý, vyčerpávající jednání na úřadech. A můžu vám říct, že pokud chcete dotace na zaměstnance, tak vás čeká, dá se říct, úplný byrokratické cvičení. Ano, byrokratické cvičení. Jak je to možné? No, budu mluvit z našich zkušeností, ať už jsme zařizovali pro nás nebo pro společnosti na klíč zaměstnance, tak pokaždé jsme museli dodávat na každého toho budoucího zaměstnance 15 až 20 různých dokladů. No, ale vlastně tím to nekončí. Protože, a to je důležité říct, vás na ten úřad několikrát budou volat, abyste něco aktualizovali, abyste dodali něco znova, abyste přišli něco opravit. A teď mi řekněte, když si to shrneme, musíte dodat takovouhle spoustu podkladů, různých, ať už je to formulářů, ať už je to různých popisů té činnosti. Dále tomu musíte věnovat 25 až 35 hodin vašeho pracovního času. No a odpovězte si se mnou na otázku. Pokud jste řemeslník či malá společnost, máte opravdu tolik zkušeností a času, abyste tohleto všechno mohli absolvovat? A proč je to všechno tak složitý? Protože úředník nechápe, že cílem EU je rozpohybovat ekonomiku. Že cílem je, aby se více objednávalo a více vyrábělo. EU nám jasně říká, vezměte si zaměstnance, my vám na něj dáme spoustu peněz a vy více vyrábějte. Cílem je, aby se ta ekonomika prostě roztáčela. A co na to české úřady? Dejte nám A, B, C, D, E a tak dále a tak dále. A teď mi řekněte jednu věc. Víte vůbec o tom, že je tady takováhle úžasná možnost? No to přece tohleto by ty úřady měly dělat. Měli by vám ukázat, jak na to, a ne vám říkat, my vám možná nějak pomůžeme. Možná, že ani to vám neříkají. Jinými slovy úřady říkají, splňte toho spoustu a my se teprve rozhodneme, zda vám tu dotaci přiklepneme. Proč? Protože je to příspěvek nenárokový. A tak hezky to na začátku vypadalo. Takže existuje nějaká cesta, jak získat dotace na zaměstnance? Ano, existuje. A je překvapivě jasná, nechci říkat jednoduchá, ale je efektivní a úžasná. Objednejte si zaměstnance na klíč. Objednejte si službu na klíč. EU vám může buď částečně, a nebo dokonce zcela proplatit mzdové náklady.
Kontaktujte nás, napište nám, zavolejte. Můžete si stáhnout e-book zdarma. Proč? No ten e-book vám může naprosto jasně říci, zda tato služba je pro vás, a nebo jak moc si vy v tom vašem podnikání můžete pomoci a rozvinout to svoje podnikání. Co všechno vám to může přinést. Ale co je nejdůležitější, dnes máte mimořádnou příležitost. A ta příležitost spočívá v tom, že ne, že budete zase někde něco platit, ale naopak, necháte si dát, necháte si poslat. Spojte se s námi a my vám pomůžeme tuhleto příležitost maximálně využít.